Nejen o historii myslivosti v Kobylí, ale také o tom, co to vůbec myslivost je, co všechno obnáší a kolik lidí se jí tu věnuje, informuje nová výstava v Kobylském muzeu. Vernisáž výstavy, která nese název Myslivečku, kdybys chtěl, se uskutečnila poslední listopadovou neděli. Myslivost je o péči o zvěř, o péči o přírodu, zimní přikrmování, starání se hlavně tady z této stránky. Až to poslední, ta třešnička na dortu, je vlastně ten lov. Ono všude se prezentují nejvíc lovy, protože tam je nejvíce času vzpomínat na různé příhody, na staré časy a podobně, takže je tam více té zábavy. Ta práce samotná tam není vidět a hodnotí se ta práce až tam, takže až to poslední jsou ty lovy, ale to je to nejkrásnější potom zhodnocení vůbec celé té činnosti myslivců. Samozřejmě má to všechno svá pravidla, takže myslivci se musí řídit pevnými danými pravidly. Kromě myslivecké expozice se v muzeu nachází informační panely, které se na jaře budou instalovat na naučnou stezku Biocentrum Ostrůvek. Ty mapují historii jezera a jeho současný stav. Na naučné stezce tak od jara bude pro návštěvníky připraven edukativní program. Ale zpět k mysliveckému spolku. V dnešní době máme 22 členů, máme jednu myslivkyni mezi sebou, mladou, takže mladá krev. V dřívějších dobách bylo myslivců víc v Kobylí, tam kdy začínala novodobá myslivost, tak bylo zhruba kolem 37 členů. Nejvíc, když jsme byli spojeni s Vrbicí, tak bylo kolem 48 členů. Expozici spolu s mysliveckým spolkem Kobylí připravoval také klub přátel historie Kobylí. Samotná vernisáž byla bohatá jak na doprovodný program, tak na občerstvení. Myslivečku, kdybys chtěl, tak by svoje srdce měl, což pak já ti mohu říci, když mě potkáš na silnici, aby si mě myšlenka byla už dřívější a vznikla vlastně na popud toho, že letošní rok jsme oslavili výročí 50 let naší lovecké chaty v lese, která je tady mimo obec. Myslivecký spolek se také aktivně zapojuje do kulturního dění v obci. Jelikož brigád tolik třeba není jakoby obecník dneska, takže my se zúčastňujeme spíše akci jako zajištění, občerstvení pro zarážení hory, po kobylských uličkách, akce otevírání sklepů. Děláme velkou akci sportovní střelba na asfaltové terče, kde je to docela známý už i v okolních obcích, takže chodí lidé na obědy k nám vlastně do lesa, k lovecké chatě. Dokážeme za ty dva dny vydat až 600 jídel mysliveckých specialit. Takže to je taky ta jedna z těch velkých dřin, kdy musíme prostě pro to něco udělat. Myslivečku.